Bell H13 Sioux. Anděl milosrdenství. Vrtulníky dnes hrají neoddiskutovatelně nenahraditelnou roli nejen ve vojenství, pravděpodobně celá řada civilních odvětví bez jejich zásahů byla by zcela ztracenou, a to nemluvíme pouze o letecké dopravě. Abychom tak nechodili příliš daleko, raději zůstali v bytostně blízkém českém prostředí, podívejte třeba, kolik práce udělali během nejnáročnějšího zásahu jednotek požární ochrany za poslední desítky let. Při zdolávání požárů v oblasti českosaského Švýcarska. Ale možná zpátky raději k té historii. Kapitola první. Odkud se vzali? Než se ale pustíme do rozboru vlastností a historie jednoho z vůbec prvních amerických vrtulníků, budeme muset přiblížit, odkud se tedy konstrukce stroje s kolmým startem i přistáním vlastně objevila. Jistě bychom se tu do nekonečna mohli zabývat nejrůznějšími vysloveně archaickými pokusy dostat nějaké těleso do vzduchu za pomocí výřivého pohybu lopatek, které jsou datované do mlh šerého dávnověku a současně toto video rozdělit nejméně na šest pokračování. Na to ale nemá nikdo čas a nejspíš asi ani náladu. Proto uděláme obrovský skok do první poloviny 20. století. Když roku 1920 Španěl Juan de la Sierra představil letounek zvaný Autogiro a přelétl s ním trasu z Londýna do Paříže. Předešlé pokusy jistě by byly zajímavé, Jenže stejně tak jsou naprosto nepraktické a odmítali se vznést. U létajícího stroje je tato chyba totiž dost podstatnou vadou a proto ani my se jimi nebudeme zabývat. Přichází tedy 30. léta a s nimi velice zvláštní konstrukce německého leteckého koncernu Focke Wolf, produkující stroj FA-61. Ani on ale není skutečně prvním čistokrevným vrtulníkem. Stále technicky vycházel z Dela Siervová Autogira. Jakkoliv se doktor Goebbels a jeho propagandistický aparát snažili FA-160 prezentovat jako první vrtulník na světě vůbec, pořád nebyl nesen rotorem a potřeboval kletu vpřed hvězdicový motor na čumáků stroje. Foke Wolf, potažmo pak společnost Foke Angelis, ale byly prvními závody na světě, které jej začaly vyrábět opravdu ve velikých počtech. Za vynálezce prvního skutečného stroje neseného rotorem se připomíná ruský, respektive možná lépe by bylo říci sovětský emigrant Igor Ivanovič Sikorský. Potom v té amerikanizované podobě jej spíše známe jako Sikorskyho, představující v tandemu se společností Vod skutečně revoluční stroj VS-300. Zásadní konstrukce v této větvi leteckého inženýrství se vznesla na nosné mratoru 14. září 1939 ve městečku Stratford ve státě Connecticut. Téhož roku byl ale svět po druhé v válce a myšlenka letounu s kolmým vzletem a přistáním pochopitelně nemohla nechat spát generalitám napříč mocnostmi vedoucími tento ničivý ozbrojený konflikt. Ve druhé světové válce plnili tedy vrtulníky především průzkumné a kurírní úkoly. Bojově byly nasazovány velice omezeně. Zmíníme proto třeba německé, velmi zajímavé, ale v zásadě nedokonalé konstrukce, jako byl FA-223 Drache, Fletner FL-282 Kolibry, nebo vůbec první dosti těžko pilotovatelný americký vrtulník ne náhodou navržený právě Sikorským R4, zapojivší se do druhého světového konfliktu až v jeho závěrečných fázích. Ostatní země se dále spoléhaly na v podstatě slepou technologii Autogir. Přesto i ve svazu sovětských socialistických republik vznikly pozdější renomované kanceláře a z rýsovacích prken konstruktéra Nikolaje Iliče Kamova vzešel A7 BIS, Pozadu nezůstalo pochopitelně ani Japonsko, experimentující s typy Kayaba KA1, nebo britské Avro, představující poměrně zajímavý stroj ROTA. Tyto nesmělé, přesto zásadní první konstrukce už ale napovídali, že právě taková technologie se dost možná v příštích konfliktech stane zásadní nejen k dopravě mužstva, průzkumu, ale i třeba k podpoře bojujících jednotek někde dole na zemi. Jak moc se vrtulníky osvědčí, ukázal již první konflikt po druhé světové válce, takzvaná korejská policejní akce. Do ní se právě na koaliční straně jednotek OSN zapojilo rovnou několik typů. My se ale budeme zabývat tím, který vyvinula společnost Bell a prostému diváku se do podvědomí dostal především díky seriálu Meš. Takže pozor všemu personálu, příjem raněných. Až na to, že desátník radar O'Reilly je vždycky slýchával o pár vteřin dřív. Kapitola 2. Bell H13 Společnost Bell začínala s výzkumem vrtulníků experimentovat již někdy v roce 1942, avšak jeden z nejznámějších strojů produkovaných právě touto leteckou společností dokončil vývojové fáze jen velmi krátce po skončení bojů druhé světové války. Prototyp, označovaný zatím jen jako YR-13, poprvé se odlepil od země 8. prosince 1945 a původně vůbec nebyl určen pro armádní odbytiště. Jeho hlavním komerčním polem působnosti mělo být především výrazné tržiště sektoru soukromého, na němž poptávka po vrtulnících překvapivě prudce a rychle stoupala. Jenže americká armáda si nemohla této nové konstrukce nevšimnout a projevila o ní okamžitě zájem. Brzy proto začínaly vojskové zkoušky 28 zkušebních militarizovaných verzí tohoto především civilního stroje. Americká armáda si přitom nebyla jistá, zda upřednostní právě společnost Bell či náhle velice silnou konkurenční Sikorského platformu S-52. Ani jeden z nich přitom neměl plnit roli bojového stroje, nýbrž pouze pozorovací a spojovací úlohy. Armáda nicméně po testech proběhlých mezi roky 1946 až 1947 usoudila, že do výzbroje nejdříve zařadí belův YR13, nyní přeznačovaný na model 47A. Vzhled stroje byl přitom velice zvláštní. Podtrhovala jej velká až bublinovitá kabina s modulem nosného rotoru, příhradová stvařovaná ocasní konstrukce nesoucí rotor ocasní a také lyžinový podvozek, dovybavený čtyřmi pojezdovými kolečky pro tažení nebo vlečení. Zároveň byla odvozována též zimní varianta pro služby v drsném a prostředí nebo obecně velice nehostinných mrazivých podmínkách. Existovala též navalizovaná verze, určená pro US Navy. Délka celého vrtulníčku dosáhla také přes 8 metrů. Jakkoliv byl tento letounek spolehlivý, výkonný a jistě se před ním otevírala veliká budoucnost, přesto se při pohledu na něj nelze ubránit jisté provizornosti celého svého vzhledu. Drobný vrtulník poháněl motor Franklin o 335,1 umožňující ani ne tunu vážícímu stroji dosáhnout maximální rychlosti 175 km za hodinu, dosáhnout 3962 metrů a doletnout do 240 km vzdálenosti. Militarizovaná verze byla pak dále zkoušena přísnějšími testy ještě v roce 1948, než byl stroj finálně schválen a znovu přeznačen na H13 s bojovým jménem po kmeni domorodých indiánů Siouxů. Současně byla vypracována další, mnohem větší objednávka a společnost Bell sídlící ve městě Buffalo ve státě New York byla kontraktována dodáním dalších 30 kusů. Na dnešní poměry je to pravda zanedbatelné číslo, ale H13 se tou dobou stala nejprodukovanějším strojem ve Spojených státech, co se vrtulníků týče. Brzy totiž přišla lehce přepracovaná verze H13B, již Bell dodal ve více než 60 kusech. V rámci poválečné spolupráce Spojených států amerických a Velké Británie byla do Spojeného království odprodána licence společnosti Westland, opravňující jeho závody stavět tento vrtulník pod označením AH-1 nebo také HT-2. Od počátku, dokonce ještě v čase korejské války, bylo tedy jasné, že Sioux nebude válečníkem, ačkoliv nesl jméno po jednom z vůbec nejbojovnějších indiánských domorodých menů. Je to paradox, ale Indián na korejském nebi létal pouze jako průzkumník, možná Indiáni jistě řekli by spíše stopař. A kurýr. A především také plnil úkoly odsunového stroje zraněných vojáků. O tom si ale řekneme dále více v kapitole třetí. Jenže právě ona korejská válka ukázala, jak jsou vrtulníky cené a především takticky důležité stroje. Takže když bylo v Panmunjomu podepsáno příměří, rozběhl se ozbrojovací program zvaný Warrior Sioux. V roce 1953 bylo tedy plánováno, že vrtulník by mohl aktivně bojovat třeba s tanky nepřítele. Na původní lešení kontejnerů pro zraněné byly umístěny dvě protitankové zbraně M1 Bazooka, dále raketnice se 70mm neřízenými raketami, ale nejvíce se v testech osvědčila varianta sklomety M2 Browning s tisícem nábojů podávaných pásy do každého z nich. Když v 60. letech začínal konflikt ve Vietnamu, H-13 do něj nyní již řádně ozbrojené zasáhly také. Jenže právě tady se ukázala jeho počínající zastaralost. Naprosto nepancéřované, zcela bezbrané vrtulníčky neměly šanci proti automatickým zbraním pralesních partizánů Vjet Kongu a nasazení ukázalo se jako dohromady neúčinné. Přestože podnikaly ještě velmi vysoké počty vzletů. Čili Brzy se začalo uvažovat o jeho nástupci, jenže to je zase příběh už na někdy jiný. Jistě ale zaujme, že své místo našel rozhodně ve více než 20 zemích světa a během celého výrobního programu bylo dokončeno více než 2400 kusů vrtulníků tohoto typu. Dodnes přitom slouží farmářům na americkém středozápadě nebo honákům v dalekých prériích amerického, teď už tedy ne, divokého západu. Kapitola třetí Anděl z pásy H-13 Sioux se do Koreje dostali již v roce 1950 a plnili úkoly především styčných a pozorovacích letounů. Čtyři byli přiděleny ke zdravotní službě americké armády. Když se ukázalo, že by právě oni mohli být zásadním zrychlením odsunu kriticky zraněných vojáků na pokraji smrti, první evakuační misi podnikli poručíci Bowler a Sean v lednu 1951 a přistáli i ze zraněnými v osmé polní nemocnici. Potom bylo jasno, Sioux bude dál létat mise zvané jako Medevac, neboli Medical Evacuation, čili hezky česky zdravotnická evakuace. Létat mise takového typu bylo krajně nebezpečným podnikem. Polní obvaziště ležela jen těsně za palebnou čarou a vrtulníky, zpočátku neoznačované symboly Červeného kříže, byly vystaveny účinkům severokorejské palby a krubobití střel. Velení proto stanovilo určitá pravidla, za jejich naplnění mohli teprve piloti vzlétnout a dostat se k obvazišti, pak naložit pouze ty nejvážnější zraněné vojáky a odlétnout zpět k polním nemocnicím Meš. Jenže samotní letci často na oficiální nařízení z hora kašlali a vzletali k evakuacím, jakmile to bylo jen trochu možné. Řada z obvazišť totiž ležela vývojem bojové situace na izolovaných místech a dostat se k ním sanitkami už třeba kolikrát bylo takřka nemožné. K tomuto poslání byly na boky vrtulníků H-13 umistňovány speciální kontejnery pro uložení dvou nosítek s raněnými po každé straně. Řada nemocnic MESH si je samo domo upravovala, aby vojáci byli odvážní z bojišť v co nejpohodlnějších, ale především nejbezpečnějších podmínkách, alespoň nezhoršující utržená zranění. Kdo poletí vrtulníkem, rozhodla z pravidla vedoucí zdravotník na příslušném obvazišti. Ostatní jej urychleně naložili na nosítka a Siu se odlepil od země. Tento zcela revoluční způsob odsunu raněných z bojiště byl do té doby naprosto nevídaný. Existuje údaj, který ale je možná nutné brát poněkud s rezervou. Totiž toto číslo. Říká, že H-13 provedly až 80% evakuací a zachránili 21 212 raněných. Zda je to ale skutečně tak, nelze úplně přesně dokládat. Jinak by totiž šoféři sanitek a nemocničních autobusů neměli přeci jenom tak moc práce. Existují ale přitom informace o přetěžovaných sanitních vozech nebo evakuačních autobusech. Ať to bylo jak chtělo, tak či tak si H-13 vysloužil až ikonické místo v letecké historii i velmi úctivou přezdívku a neděl milosrdenství. Ono totiž evakuace raněných vzduchem byla často jedinou možností a vlastně jedinou cestou, jak se okamžitě dostat na předoperační oddělení některého z mešů. No a nějaký další příběh necháme si zase na příště.